Tak čau, zajít došli na kanál, já jsem Adam. A dneska je to unboxing a zároveň top 5 her, které vyšly v roce 2015 a zároveň jsem je i hrál. Takže 5 nejlepších, které mě bavily. A říkáte si, proč unboxing? Tak unboxing je to druhý unboxing na kanále a je to unboxing na můj nový mobil. Je to Samsung X Cover nebo X-Cover 3, tak nevím přesně. A prostě klasický Samsung. Místo dotykových dole Samsung většinou má dole jenom jedno tlačítko. A tady ten má 3. On nemá dotykový. A dotykový. Tak jdeme na výhodu jednu. Je to výhoda, je to tlačítko X-Cover a když ho zmáčknete jenom jednou, tak se rozsvítí. Je to jako já to ukážu. Videa, takhle, jo. A když to podržíte, tak foťák, můžete fotit. Let's do this! To nemá volume, zapíná na sluchátka, na nabíječku a má přední kameru, přední reproduktor, zadní reproduktor, fotoaparát zadní a zadní světlo. Máte také tady 4 dírky takhle. Samsung tam je pěkně, má jako guma. Ten jak je hrubý. A tak jdeme teď top 5 her. Jako pátá, která mě nebavila úplně tak hodně, tak to bylo Assassin's Creed Rogue. Jelikož já mám Assassin's Creed 3, Assassin's Creed Revolution, Assassin's Creed 4 Black Flag a Assassin's Creed Rogue. Já jsem fanoušek Assassinů, takže i Ubisoftu fanoušek. Ale jinak jsem fanoušek i Rockstar Game. A hlavně X-Zone, JRC a herní svět. A Alzy. A Euronix. Protože mě baví elektronika a tahle moderní doba mě baví. Vlastně právě aplikaci nemůžu prošvihnout. A Creed Rogue mě moc nebavily, že tam byl indiáni, protože já vím, asasini. Byli tam prostě já mě prostě nebavilo, to asi ten jediný důvod. Čtvrtá hra je to opět Assassin's Creed Syndicate, nebo jak se to čte. To je hodně nová hra, ta vyšla nikdy. V říjnu, v listopadu, ona je v prosinci až. Hrál jsem ji, jelikož ji nemám, ale teď nevím kdo, ale někdo mi ji prostě vypůjčil na týden, ale jsem si ji vyzkoušel na mém herním počítači. Takže jsem si ji vyzkoušel a docela mě bavilo mě, že tam třeba byly ty lany nebo přitáhly. Ale vůbec mě nebavilo. Vadilo mi tam, že on měl vlastně ty jmenuje. Ale prostě ty klobouky. Takový ty a tady jenom nevím, jak se jmenuje. Cylindry měly, jenomže v menším. Není normální klasický klobouky. Jako kovbojová, ty moderní a třeba nosí normální. No ne, Sherlock Holmes, ale
Ale to nebavily mě tam ani, byly Colt. Assassin už od jedničky až po Assassin's Creed Rogue byly bambitky. A prostě Ubisoft se rozhodl, že Sendajcen prostě dají Colty. Nechci narážet na Ubisoft, že je hrozné, nebo takový hrozný nadávka na ně, nechci jim nadávat. On to už se také vybrali. Třeba další Assassini. Pokud se chcete koupit Assassiny, tak se třeba dívejte nejdřív na Let's Play, taky vám radím. Já právě rozumím hrám, takže jsem nedíval na Let's Play, prostě jak jsem to viděl jsem jenom trailery a prostě věděl jsem, že mě to bude bavit. Ani nelituju toho, že jsem si Assassin's Creed Syndicate nekoupil, když ho Alza měla v akci. Vůbec to nelituju, když byl za 1000. Jinak stojí těch 1800, možná i víc. Třetí hra, to už nevím. Kde? Jen pár tak to vystrou, protože to asi trvalo, nejvíc jsem se rozhodl. A už jsem si vzpomněl. A na třetím místě, to už mě docela, to jsou ty hry, které už mě docela bavily. Tak to byl Fallout 4. Mě bavilo, ale ne úplně tak hodně, ale bavilo mě to, protože to byla prostě dobrá hra. A to střílečka vlastně. Bylo to takový zajímavý, byly tam i zajímavý pistole. A nebylo to vlastně jenom o střílení. Tam je o strategii. A o tom vlastně přežít. Druhá hra. Vlastně mě. Tak to bylo GTA 5. Ta neměla chybu. Úplně jenom mě naštvala. Je pro PlayStation 3 a Xbox 360 neměla first person. Pokud nejde zde to, tak je to vlastně, že vidíte přímo očmatý postavy. Grafika úplně reálná. A tak úplně nedopadá hra dobrá. Mám to jenom na PC, Xbox One, PlayStation 4. Prostě to bylo i s first person. Jako já mám herní PC. Budu mít PlayStation 4. Ale fakt za dlouho. Asi až nějak prázdnina. Tak. Ale no jo. Prostě jdeme dál. A na první místě, úplně nejvíc bylo FIFA 16, protože miluju EA Sport a miluju sport. Miluju sport a hry. Protože prostě sport je úplně výborná věc, ten člověk, který vymyslel sporty, všichni lidi vymysleli každý sport, byl úplně výjimečný. Ty byly výjimečný než ten, jak se jmenoval, z Lego příběhu. Emmet. Byly výjimečnější než Emmet. Emmet byl jenom výjimečný, protože měl ten no, neměl král byl. A měl to, co se nasadí na král. Počkej, tak no a... Jirka má druhý nůž pro výhod. Je to první. A prostě miluju, mám FIFA 14 na Xbox 60, kterou budu prodávat. A FIFA 16 prostě je výborný. Dá se tam hrát vlastně i za ženy.
Ale eSports na svým webu napsal, že v 17, v 18, v 19 až 20 bude si moc hrát za dorost, starší žáky, mladší žáky. Takže je fakt dobrý. Ale než to měli, že třeba už tam nemají rovnou předem danou Českou ligu. To mě baví, protože jsem fanoušek Sparty. A jsem za to dáte dislikey, ale každý jaký je. Třeba někdo má rád, nevím, třeba nic nenapadá. Třeba jo. Třeba World of Warcraft třeba mě nebaví. Ale kdyby to někdo natočil, tak mu to nedám co dislike, nebo like, protože to aspoň natočil, co má rád. A tohle to bude všechno pro tohle video, já se loučím. Já jsem a nezapomeňte se mě dávat hrát veselým, čau!